Velikost ňader je většinou brána jako přímá úměra krásy. Vzhled prsou je ovlivněn věkem, dědičností i životním stylem. Jejich tvar a pevnost obvykle zhoršuje těhotenství, kojení nebo rapidní výkyvy váhy. Pro zvětšení poprsí o více než jednu velikost jsou správným řešením právě prsní implantáty. Požadovaný tvar prsou docílíte výběrem mezi kulatými implantáty nebo těmi ve tvaru kapky. Jaký tvar implantátů vám bude slušet nejlépe, vám naši plastičtí chirurgové nasimulují na digitálním přístroji Vectra. Tak je vaše rozhodování snadnější. Zvětšení prsou plastickou operací řeší problém nedostatečně vyvinutých ňader nebo jejich povislý tvar. Chirurg vkládá implantáty buď pod mléčnou žlázu nebo pod prsní sval. Všechny typy operací prsou se provádějí v celkové narkóze a trvají zhruba 3 hodiny. Je třeba počítat s následnou dvoudenní hospitalizací a dvoutýdenní pracovní neschopností. Se sportováním nebo těžší fyzickou prací lze začít nejdříve 6 až 8 týdnů po operaci.